byla ta... I když modrou jsem neviděl, kámo, hodně dlouho. Ty píčo. Tak mi dej, bro. No. Sorry, Johan, vole, 26. Tak vlastně je to malý vymrdaný děcko. Co v arenách dostává na prdel, tak musí drát vypíčený publiky, ty kokora, smaží to. Fakt jsou největší nuly takovýhle týpce. Čau Fangrosy. Nebo nevím, jestli v sobotu, že jo. Já si dám to LEGO v sobotu. Záleží, jak ho budu streamovat, že jo. Tak nevím, tak v sobotu začnu 10. Dám hoďku do toho timeru. Jakože že jo, hoďku plus. Za každý sub je 25 minut. Navíc za donate 30. Za 100 koče. Kde stříhala kurva, ale... Tady. Nice, mami. Let's go. Insane. Najdi do hoven. Kde je ten sráč? Co to je za trosku zás? Já nemám matro. No, ujeď. To hraješ, Trevisko, ty vyjebanče. Nice. Nemá lepší broku někdo? Hram. Insane heavy sniper gameplay. Přišlo. Tak jsem vzal. Já nemám moc zmatra, ale... Easy? Haló, kolik máš? Gigachat. Malom zabil ještě. Campfire. A to je blase. Čekaj, může padnout flopper. O. Počkej, však tady ti vole mě může dropnout mít. Okay. Yeah,
Na mi zdravedla. Já jsem v ovnech. Já potřebuji dát hlavu, já jsem mu dám hlavu, vyhrál jsem tuhle hru. Ty kokot. Good? Good, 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 good! GG. Fucking huge! Nice, měl matrak najebáno. Easy. Takže docela dost lidí, jako reálně 13 lidí, kurva do. Třeba někde slyším někoho fightit. Až tam. Kámo, teď jsem tam byl. Šašo pojebaný. Doslova. A dost. Nazdar! Ježiš. Halo. Mám FPS, mu se to tady úplně moc nelíbí, jakoby tady tahle situation. To já pocitil docela dost. Kamo, proč bys reálně mě střílel, když to podkopávám? Ty výmazy zasranej. Je vůbec tady někdo? Aha. Bum. Ale. Kam se v tom publiku vždy build fightí? Vám jebe, ne prostě, proč nejdete hrát arény? Aha. Co to prostě je za lidi, kámo? Čum 10 lidí v publiku, kámo, na tuto zónu. Štěnujeme víc tak než arény. Jsem chtěl ty nejdy. Nevšímej se mě, kamo, nejsi v zóně trotla. Halo? Aha, já mám 0 shieldů, Může někdo spravovat, prosím? Halo? Celou hru mě někdo spravuje, halo? Kokoti. To bylo worf. A pokud si jde ještě pro ten spray. Dobrý. Aha, a týpek má kucík pro mě. Ty kokot, co to je za hráče, kámo, tohle je public? Tohle je public, co?
co dělají ty lidi?